Šedivý Barťa zní dobře. Přátelé, už jsem to dneska navykládal moc. Já jsem prostě hrozně jako pyšnej, kam to do fialky dotáhli. A že vydávají tuhle úžasnou desku, která si myslím, že se povedla. A nejvíc to podpoříte tím, že si ji prostě koupíte. Čtvrtstoletí a k tomu ještě deska. Já nevím, už slova jsou zbytečné. Furt nemáme tu desku, ale já už ji vidím. Je tady deska. Teďka dorazila z lisovny. Je vidět, že to mají zmáknutý do křty. Přátelé, protože Tom není u bicí a nemůže dělat takový ten kopák, můžete tleskat do rytmu, třeba bychom měli nějakou... Super! Pojďme na to! Jo, chytilý, dobrý, já jsem dojatý. Díky, jsme kurva rádi, že se vám dneska líbí, mám z toho strašnou radost. Já bych se napil toho šampaňského a jinak fialky! Kurde!